Digitalizace dnes přináší velké nároky na přenos informací v reálném čase. V optické síti je přenášeno veliké množství informací, ať už se jedná o nemocnice, tepárny, vodárny, kamerové systémy, řízení křižovatek. Optickou síť využívá například Západočeská univerzita, hasiči, policie, další organizace, třeba i střední školy. Od toho roku 2004 se hlavně soustředila pozornost na připojení základních škol a postupem doby se připojily i některé mateřské školky, kde to dávalo ekonomický smysl. Pokud se bavíme o připojení základních a mateřských škol na optiku, tak my jsme s tím začali v podstatě už někdy před 20 lety a to byl vlastně základ k tomu, aby jsme vůbec mohli spustit centralizaci správy IT na plzeňských školách. Začali jsme základními školami, kterých máme 26, z nich 25 už na optice máme a postupně jsme připojovali i mateřské školy, těch máme ve správě 40. Jedna věc je přípojka optická a druhá věc je samozřejmě vnitřní rozvody, které se většinou v souběhu s výstavbou optiky také rekonstruují nebo rozšiřují. Většina těch akcí je plánovaná na letní prázdniny. U těch menších mateřských školek jsme to schopni udělat třeba i během jarních prázdnin, jako se to letos podařilo na 5. mateřské škole, kde během jednoho týdne se provedla kompletní rekonstrukce lokální sítě. Navíc se ta školka připojila i na optiku, což byl samozřejmě velký výkon nejenom od zhotovitele, ale i od zaměstnanců mateřské školy. My neprovádíme rekonstrukce vlastními silami, ale řešíme projektové dokumentace, vybíráme zhotovitele, kontrolujeme průběh prací a následně přejímáme hotové dílo. Úsek infrastruktury zajišťuje tu optickou přípojku a nějaké to hlavní páteřní zařízení, které je na té přípojce připojeno. Úsek technického zabezpečení pak se stará vlastně o ty vnitřní rozvody a zapojování těch jednotlivých zařízení. Serverová část je v centru města a to spojení do těch škol musí být na nějaký úrovni, hlavně když potom se pouštějí třeba aplikace ze síťových úložišť, tak ten skok je potom obrovský. Já mám aktuálně 7 kolegů. Troufám si říct, že ta správa v tom počtu lidí je velmi efektivní. Pokud se bavíme o počtech uživatelů, zhruba dejme tomu 3000 zaměstnanců a 15 000 žáků. A pokud se budeme bavit o počtu počítačů, tak už se pohybujeme přes 4000. Můžeme se bavit o dalších periferiích, jako jsou interaktivní tabule, interaktivní panely, mobilní zařízení, školy používají tablety, tam se pohybujeme ve stovkách zařízení po Plzni. Kromě běžné kabeláže musíme řešit i Wi-Fi část a zase se pohybujeme ve stovkách zařízení na celou Plzeň. No, tak já mám všechno. Byl jsem i v kotelně. Já si troufám říct, že v rámci České republiky jsme ještě stále výjimka. Co se týká správy IT, tak se o školy staráme od A do Z. Začínáme u hardwaru a končíme softwarem, sítě a všechno okolo, bezpečnost a podobně. Nevím o žádném městě, kde by tu centrální správu měli řešenou takhle komplexně jako v Plzni. Naším cílem je rozhodně to, aby školy mohly učit, mohly vzdělávat žáky a ne řešit problémy s informačními technologiemi.